Čus všichni! Čus všichni! Čus všichni! Dneska vás vítáme u prvního videa z našich tyčí, kde budeme trénovat, tak se tam přesuneme. Jako první bude přední podkopávačka. Sledujte. Na začátku jsem zapomněla říct, že každý bude mít 3 triky. Takže jako druhá je zadní podkopávačka. A jako třetí je kong. Vidíte, jak to Sofča zvládla? A teď budu natáčet já a bude Verča. To stejné jako já. Verča jsem já. Teď bude přední podkopávačka. Přední podkopávačka. A teď bude zadní podkopávačka. A teď kong. Teď bude naše třetí nejlepší dcerka Nina Kubíková. Teď přivejte Ninu a bude dělat přední podkopávačku. Teď zadní podkopávačka. A teď kong. To dělá můj mobil. No a to teď budu další. Jo, to dělám. Jako další to bude ruka. A další bude, to jak se to jmenuje? Šňapka. Přetahovač. Tak a teď bude hňapka. Počkejte. Tak, Jako první zase jako druhá jde Verča a bude první hňapka. A teď bude ruka. A teď bude přitahovačka. Ne přitahovačka. Dobře, Verčo, teď Kubíková. První bude ruka. Teď bude hňapka. To nevadí, Nino. Máš ještě jeden pokus. Tak, teď bude přitahovačka. A to by byl konec našeho videa. Ahoj! Ve příštím videu uvidíte skoro všechny triky, ale ty, co jsme tady už ukázali, ty už nebudou, protože je už znáte. A zkuste tam dát tak 10-20 lajků, jak budete chtít. A nejlepší by bylo, kdyby bylo tak 20 lajků. Děkujeme a ahoj! Ahoj! Čus!